A kdo bude šít za těma ty šaty? Kupec? Čo? Hrdinou je líný krejčovský tovaryš Labakan, který se oblékne do přepichových šatů pro bohatého emíra. Smím prosit, výsost. A když vidí, jak uctivě ho lidé na tržnici zdraví, využije příležitosti, která se mu nečekaně naskytne. Nech je pochválený prorok, který tě zachoval. Objím svojho šedivého otca. Můj milovaný otec můj! Falošný princ. Uvidíte na CS filmu.